Ahoj Sigmáci, počasí se nám umoudřilo, takže tak, jak jsme slíbili, tak také činíme. Martin Bláha a jeho dva pokusy na naší challenge při podcastu. Martine, první pokus je tvůj. Děkuju, jdeme na to. To je ale málo. No musím říct, že délka je výborná, teda ta je ideální. Teď už jenom srovnat mířidla. Zkus to druhým pokusem. To je ona. Ta je málo. Směr už byl lepší. Ta je málo. Chtěl by to ještě dva pokusy. Měš to pořád dělal. Takže o vnitřní stranu, jo? Nebo jako prostředek přímo? Prostředek, jasný. Patnáct a půl metru. Ole!